vole. Ty vole, to byl mraz. Ty vole, oni nabíhají ve vlně jak idioti, že jo? Oh! Ty kokot. Ještě jsi tak slepej, ty vole, to je krása. Zdravím všechny u dalšího gameplaye, tentokrát je to poprvé za tenhle rok v zeleným hababetonu za Jindřichovým Hradcem. Vyrostla tu pěkná džungle, tak jako vždy. Herní mod je krádež vlajky z prostoru bunkru, zbraně SRS a HK-45. Kolik, jeden? Doprava, úplně jo? Jo. A hned začneme přehlídkou toho, jak se nikdo z nepřátel nedívá kolem sebe. Se svýma levýma prackama se nejspíš netrefím a tak si radši počkám, až vyleze spoza houští. Pohodička. V klidu si snipíte jednoho nepřítele za druhým a nikdo se ani nerozhlídne. Vyprášil jsem tři, tady odtaď. Já jsem tady. Kde? Kde? Někde tamhle vzadu, nevidím ho. Cílem tam na něj na sepo. Někde z 12. Tam je ten kurva kdo? Ty krávo. Co? Ty krávo, někde z 12 kdo vítá. Vydrž. I když flankujete, můžete narazit na nepřítele v opačném směru, co se zrovna snaží obejít vás. Proto je dobrý používat ty kulaté věci jménem oči. To jsi mě neviděl nebo co? Já jsem to tam. Ah, to je smůla. Já jsem si všim tebe, že jsem byl tam, říkám, ty vole, teď udělá tak a tím kladám, brrr, a je to po mně, ty vole, ahoj. Ještě jsi tak slepej, ty vole, to je krása. Počkej, to ti vrátí. Tak je dobrý pohybovat se potichu a pomalu, protože nikdy nevíte, koho v okolí můžete upozornit. Prasknout mi pod nohou větev, tak o mě ví. Dneska mě to baví, ty vole, dneska je to dobrý, ty vole. To to obcházeli. A bylo tě to úplně hovn... Co? Bylo tě to úplně hovn... to obcházení. No bylo, no. No, jo. Říkám, protože jsem myslel, že tam jsou naši, tak jsem šel docela... A byl jsem tam já. Jako na klid. Když se něco začne srát, tak řvete, jo? Jo, jo. To je důležitý, protože vy jste je vychcípali, ty vole, a jsem vůbec nevěděl, co se děje, ty vole, jo. Tady bylo prostě ticho, vole. Tahle mrtvá mě uviděla. Moje skrytá pozice pro palbu nepřátelům dozad byla prozrazena. Tu krávo. Asi jo? Asi jo? Čau, jes. Ty koko. Ne, vole, hovno. Hezky. Tady toho jednoho, říkám, ty chrávo, tak tam pošlu, vole. Jednu kuličku, třeba něco trefím, vole. Bůh, vole, do listí, vole, mám. To byl ten jeden, jak se tady střílal, on střílal po tobě, vole. Jo. Ale tady. Myslím, že už jsi mě tak dvakrát vytáhl z průseru, ale tyhle, pobyl jsem ještě tak 12-15. Hovno, ty chrávo. Ty vole, oni nabíhají ve vlně jak idioti, že jo? Škoda, že nemáme ty dva vysílačky, to bylo fajn, ty vole. Mm-hmm. Bysme si mohli... Vypnutý. Aha, já jsem kukul.
vole. Dva zůstaňte tady, třeba ty se snipou. Já to vezmu tamhle flankem zleva. Na konci cesty je bunkr se sniperem, co měl nečekaný dostřel, a tak se projdeme jako na procházce. Oh! Ty vole, co v tom má ten debil, ty vole? Dělej, pojď. Až k tomu musíme. Pojď, měř dopředu. Konečně, ty vole. Zkus se pomaličku posouvat pod ten bunkr tam. Já půjdu tady odsaď. Odložení snipy a pokus o dobytí bunkru jen se Zalaškou nevyšel úplně podle plánu. O jo, do píč. No já jsem tě viděl, ale já jsem to měl kokos zajištěný, ne? Ty krávo. Tak jsem se schoval od jistila.